Mně se totiž uh, uh, minulý týden nebo v posledních prostě týdnech strašně dotkla jedna věc a to je umrtí Matthew a Perryho. Já jsem ho měl hrozně rád, svým způsobem jsem ho jako obdivoval. nejenže že jsem si v devadesátkách samozřejmě ujížděl na přátelích, to je pravda. Přiznávám se bez mučení, že jsem si na začátku 90. let ujížděl na Beverly Hills 920 a pak jsem si jako dlouhý léta ujížděl na přátelích, to je pravda. Některé epizody jsem viděl mockrát a, a nebo Big Bang teorie, teorie velkého střesku, na to se ujíždím jako někdy do dneška. A, a já jsem se tak trochu stal součástí a, rodiny <laughs> Matthew a Perryho, tedy Chandlera Binga v Přátelích a o jeho životě jsem četl mnoho, jo. On měl v podstatě strašně nešťastný život, jo. A já jsem tady o tom chtěl chvilku zauvažovat. On se narodil v srpnu 1969, takže o půl rok, nebo byl o půl roku mladší než jsem já, jo. Už tehdy v devadesátkách, jako jak byl slavný a úspěšný, jsem si říkal, no, Chlapče, soukupe, asi si něco zvoral v tom životě, když stejně starý kluk jako ty dokáže tohle a ty dokážeš tak velký kulový. No, ono už to tak zůstane, já už nikdy samozřejmě toho, co dosáhl Matthew Perry, nedosáhnu. A proto se mi jako dotklo, třeba jak ta paní Slováková říkala, že holitovat nebude, protože se určitě upil nebo pil a byl opilej a utopil se v výřivce. To je sice možný, ale no, tady ta Slováková, paní Slováková, prosím vás, co jste dokázala vy a co dokázal me, me, Matthew Perry. Jo. Je to genius, a nebo byl to genius. A uh, hold někdy geniové mají svoje děsi. On se narodil ve Spojených státech. Jeho maminka Susan uh, byla kráska amerických univerzit. Když se narodil Matthew Perry, tak jeho mamince Susan bylo teprve 20 roku. Jednoho dne jeli na výlet, rodinný výlet do Kanady k rodičům Susan a on už tam zůstal. Otec se vrátil do Los Angeles dělat hudební kariéru a vyrůstal v Kanadě. Měl dvě vášně. Divadlo a tenis. Jo, on dokonce byl mistrem Kanady v tenisu juniorském. Když zrovna nestál v divadle na prknech, který znamenají svět, tak hrál Tenis. Ale Kanada mu začala být malá a nakonec se rozhodl odstěhovat za tátou do Los Angeles. Byli spolu, žili spolu v jednom bytě. Jeho otec ovšem jako hudebník a re reklamní herec, dá se říct, jako největší roli, kam to dosáhl, bylo učinkování v reklamě Old Spice, jo, to je ten, jak dělají tu vodu poholení. Tak se tam snažil prosadit. Nejdřív zkoušel tenis. No ale víte co, v Kanadě je furt zima a hráčů tenisu tam moc není, jo. V Los Angeles, v městě Andělů, zima není nikdy a hráčů tenisu je tam moc. Takže nakonec zjistil velmi rychle, jo, že, že ty tenisová kariéra a profesionální tenis, to nebude jeho šále kávy, protože uh, tam nestačí v Los Angeles. Takže to nechal být a začal obcházet konkurzy herecké. Jak jsem říkal, jeho vášní bylo divadlo a začal obcházet konkurzi herecké. Aniž bych vás zdržoval, jednou z jeho samozřejmě jako prvních velkých rolí, kterou dostal celkem náhodou, jo, byla role Chandlera Binga v Přátelích a pak už se to s ním vezlo. Tu roli asi nikdy nepřekonal, jo, to, to, tím vyhlasem. Na to koukali 100 miliony lidí a někteří z nás, jako třeba já, na to koukali několikrát, ale zapomněl jsem v jeho, v jeho životě říct jednu důležitou věc, jo. V patnácti letech začal pít a ten zážitek z alkoholu uh, pro něj byl ohromující. On to sám říkal ve své knize, kterou potom napsal. Uh, o svých to byla životopisná kniha o svých temných zákoutích nebo o svých temných stránkách. Že ten alkohol uh, uh, mu dal pocit, uh, že je někdo, že uh, není sám. Uh, že všechny jeho špatné vlastnosti odplynou. Zatímco, když byl střízlivý, tak se necítil dobře. A to je ten základní problém alkoholiků. Musí pít proto, aby se cítili normálně. Zatímco nealkoholici si dají skleničku, nebo víno, nebo já nevím, pivo, nebo panáka, aby se cítili lépe. Bez alkoholu jsou normální. S alkoholem se cítí lépe a mohou slavit, nebo být veselí, družní a podobně. A Matthew Perry byl vlastně samotář. On se prostě bez alkoholu necítil dobře. Celý život nezřízeně pil a, a tomu dávalo jako motor, aby byl normální, aspoň trochu. Ale celý život byl alkoholikem. Mnohokrát, mnohokrát se snažil léčit. Prošel mnoha různými protialkoholními léčebnami a všech těch možných sezení anonymních alkoholiků, ale v zásadě toho alkoholu se nikdy nedokázal vzdát. Ale byl funkční, hrál, dokázal se soustředit, ale večer to na něj padlo. I z tohohle důvodu vlastně Matthew Perry nedokázal navázat trvalý vztah. On byl prostě samotář, on měl strašně komplikovanou povahu a samozřejmě ženy mu ležely u nohou, ale on trvalý vztah prostě nedokázal udržet. Byl z toho sám nešťastný a co dělal? No zase pil. tou druhou jeho neřestí, která pravděpodobně možná ho uh, stála život, byly léky. Neříkalo se, že by nějak jako dramaticky bral drogy. On sám se přiznal, že zkoušel kokain a čas od času uh, si tu lajnu dal, to přiznal ve své životopisné knize, ale že by byl závislý na tvrdých drogách a ty ho vedli do sociální pasti nebo ho vedli prostě do chřtánu zla, uh, to ne. Spíš ty léky na uklidnění různé. Uh, říkalo se, že spolikal 55 uh, prášků, ať už to byl Xanax a ksan, nějaký ty další opioidy. Ve, ve spojení s alkoholem je to samozřejmě strašně nebezpečné, protože obě dvě ty věci jsou psychoaktivní, oni vám mění osobnost. A Matthew Perry vlastně jako osamocený zerval s těmito dvěma závislostmi a nedokázal se s tím vyrovnat. A e, samozřejmě spousta jeho přátel se mu snažila pomoci, ale on byl prostě strašně komplikovaný člověk. A možná e, odešel v době, kdy odejít měl. A jestli to bylo proto, že v té době měl příliš prášku na uklidnění nebo alkohol, nebo neměl vůbec nic to nevím, prostě odešel můj idol z 90. let, stejně starý chlap, jak, jako jsem já, akorát, že vohodně slavnější. Policie v jeho domě žádné drogy nenašla. Nic takového. Nic, co by nasvědčovalo trestnému činu, že mu někdo ublížil. Tuhle tu fotografii z té výřivky, kde zemřel, sdílel na Instagramu na Instagramu několik dní před smrtí. On sám často střídal domy. On, jak byl samotář, tak to na něj padalo, takže si kupoval nový dům a ten starý prodal. Jednu věc ale vždycky potřeboval. Jo? Nádhernou terasu s výhledem na město. No, no podívejte. To je Los Angeles, město andělů. Součástí našeho vydavatelství, kam patří televize Barandov je časopis sedmička, což je jeden z nejčtenějších bulvárních časopisů týdeníku určitě ho znáte. A dneska je na titulní straně Ivana Gotová. A já jsem si řekl, že jí, že se jí budu věnovat i tady. Ten článek v té sedmičce je o tom, že dostává výhružné dopisy. No. Od faninek Karla Gota, které dodnes žijí v představách, že se o ně nestarala, že ho uhnala, že nebyla pro něj dost dobrou ženou. Pravda je taková, že to byla, nebo Ivana Gotová je jediná žena, která dostala Karla Gota před oltář. Jo. To, že Karel Gott byl obdivovatelem ženské krásy, to se přeci vědělo, ale vlastně až do svatby s Ivanou nechal tisíce, možná deseti tisíce faninek jakoby doufat, že možná jedna z nich se stane tou vyvolenou. Ne, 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 stala se vyvolenou Ivana Gotová. Samozřejmě po Karlu Gotovi zdědila i majetek, který se odhaduje, já nevím, ve stovkách milionů korun. Karel Got byl na scéně přes 50 nebo 60 let a bylo známé, že jako jeden z nej žádanějších umělců. Ceny za vystoupení byly astronomické a prodal miliony desek. Jo? A z každé té desky měl tantiemu. To znamená, že Karel Gott skutečně nouzí o peníze, netrpěl a Ivana Gotová si žije svůj pohádkový život. Myslím, z pohledu hmotného zabezpečení. Ona se narodila v Opavě. Vystudovala střední zdravotnickou školu. Říká se, a to jsou jazykové, že vždycky toužila být po boku slavného a mocného muže. Takové, to je v pořádku. Některá žena chce mít prostě poctivého chlapíka, kteří, který pracuje, rodinu zabezpečí a veškerý svůj volný čas tráví s rodinou. Některá zase chce mít zpěváka, některá chce mít rokového umělce. Některá hold chce mít slavného a mocného muže. To je v pořádku. Kdyby se nám líbila jedna žena na mužu, tak bychom na ní stáli frontu a na nikoho by se nedostalo, protože by byl jenom jeden vyvolený. A stejně to platí samozřejmě u žen. Říkalo se, že chtěla být herečkou, že chtěla být slavná, chtěla prorazit v showbiznisu, ale nepovedlo se jí to. Její vzdělání je tedy střední zdravotnická škola. Prý po krachu herecké, hereckých plánů odjela jako oper do Spojených států. Tam otač se traduje historka, že prý měla při natáčení snímku hra v San Francisku, kde pracovala mít poměr s Michaelem Douglasem. To nikdy nebylo potvrzeno ani vyvráceno, těžko říct takhle upřímně. Mít poměr jako svobodná žena s Michaelem Douglasem, to je pořádku, ne? To by si samozřejmě přála spousta svobodných dívek a žen. Jestli to byla pravda nebo ne, to nevíme. Tradovalo se také to, že ono to s, tou, s těmi spojenými státy bylo trochu jinak, jo? Že Ivana možná nebyla au pair, ale byla placenou společnicí. To samozřejmě se nikdy nepotvrdilo ani nevyvrátilo, prostě to tak zůstalo. Před časem, a to už je pár desítek let, jo, se do tohohle pustil Deník Blesk, který skutečně uveřejnil uh, fotky pozující nahé Ivany s kamarádkou, které měly navádět k tomu, že možná na tom něco bylo. Ale Karel God svým vlivem v tehdejším tištěném Deníku Blesk uh, dosáhl toho, že ty fotky zmizely. Víte, to byly doby, kdy nebyl internet, jo, nebo byl v plenkách, jo. A, a pro bulvární časopisy, jako je Sedmička, nebo Blesk, nebo tak, bylo nemožné si roz, rozházet Karla, Karla Gota, protože Karel Gott prostě prodává, takhle to prostě funguje, a pokud by Karel Gott řekl ne, no tak to samozřejmě pro to vydavatelství je ztráta, a to teď myslím dobré, ale tohle se tradovalo. že ty fotky zmizely ze světa, jestli to byla pravda nebo nebyla, to nevíme. A co se týká seznámení. Karla Gota s Ivanou, Karel Got sám říkal, že se seznámili na, myslím, v roce 99 na předávání Centý což byly ty, to byla taková ta televizní anketa. Zlý jazykové tvrdí, že to bylo trochu jinak, že uh, Ivana Gotová uh, tak strašně chtěla se seznámit s Karlem Gotem, že tomu šla hodně naproti, jo, Říkalo se, že ona bydla na Arbesovi nám, náměstí v Praze 5 na Smíchově a kousek od toho Arbesova náměstí je ta Bertramka. Říkalo se dokonce, že chodila venčit Pejska okolo domu Karla Gota, aby ho potkala. Dokonce se říkalo, že prý toho Pejska přehodila přes plot a pak tam zazvonila, že se jí Pejsek zaběhla. Ale to můžou být, to můžou být všechno řeči. Pravda je taková, že se jí to nakonec povedlo. Karel Gott se do ní zamiloval, ona se zamilovala do něj a teď to neberte špatně. Já jsem řekl to, co se mediálně ví, jen jsem to zrekapituloval. A, ona, a dala mu dvě krásné dcery. Já jsem e, měl tu je poznat společně u nich doma, e, to byl jako krásný pár. Ivana totiž vedla takovou tlustou knihu nebo několik alp, kde zaznamenávala každý den jo, a lepila k tomu fotografie, vstupenky ze zoologické zahrady, letenky a tak. A měla zdokumentovaný každý den se svým mužem mužem a se svými dcerami. Já nevím, mě to zase jako tak nebavilo se do toho koukat. Znáte nudnější, nudnější činnost, než když vám někdo ukazuje fotky z dovolený, tak jsem měl pěkně. Já, já jsem z toho úplně říčnej, já to vůbec nesnesu, ale bylo strašně, takže mě to moc nebaví tyhle věci, ale bylo hrozně pěkný vidět, jak se o Karla Gota stará, jak se stará o ty holčičky a to si myslím, že asi to nejdůležitější. O Karla Gota se Ivana starala do konce jeho dnů. On ji miloval, protože takovou vlídnost, který jste viděli v jeho očích, když s ním mluvil, to se prostě nevidí. Jasně, byla jediná, která Karla Gota dokázal dostat k oltáři, byla jediná, která mu povila dvě děti a bydlela s ním v domácnosti. On má děti čtyři, Karel Gott, dvě dcery z předchozích vztahů, včetně té praštěné Dominiky, ale s Ivanou jako jedinou ženou vytvořil skutečnou rodinu. No a to, že Holt jako jeho žena a jeho dcery po něm zdědili velké mění, no ano, protože byla ženou mocného, slavného a bohatého muže Karla Gotta. Tak první rubrika, jo, do zvuky víkendu. První. V sobotu bylo vyznamenání nebo předávání těch vyznamenání. Vypadá to, že okolí prezidenta republiky nebude úplně mediálně oblíbené a novináři začínají být podezřívaví. O čem mluvím? O Janě Vohralíkové, což je kancléřka, nástupkyně Vratislava Mináře. Ono se jí říká Vratislava Vohralíková, jo, nebo Jana Minářová, jo, že její postup je hodně podobný tomu postupu kancléře prezidenta Zemana. Zejména v tvrdosti a rychlosti nahrazování předchozích zaměstnanců svými oblíbenci a obklíčení prezidenta republiky jako pavučinu, aby se k němu nedostal. A to předávání těch vyznamenání probíhá tak, že se čte kancléř nebo kancléřka vpravo v tom sále, čte seznam těch vyznamenaných, prezident nic neříká, počká, se to přečte a udělí to vyznamenání pod rukou a něco si soukromně s tím vyznamenaným řekne. Ale veřejný projev má akorát ten kancléř nebo kancléřka. A Jana Vohralíková samozřejmě se dostala pod mediální pozornost, co tam přeřekne a co tam neřekne a co tam má říct a nemá říct, protože všichni čekají na další její chybu. Už jí prostě média nemají rádi. A ona tam udělala jednu takovou zvláštní přeřek, ona jich udělala víc, ale když vyznamenával prezident republiky letce RAF, to znamená ty, naš, ty účastníky bitvy o Anglii, tak tu zkratku RAF, kterou běžně používáme, říkala RAF. To nevím, já RAF říkám něco jako ve smyslu zlý pes. Jo, RAF a ne letec. Víte, dřív jsme říkali, že ty bolševický politici byli jako dětci. Jo? Dneska jsme rádi, že máme jako vitálního 62-letého prezidenta, uh, Ono už teda jako za socialismu byli třeba 40 letý ministři a tak. Myslím si, že naše politická scéna je mírně přestádla. Prezident Pavel má naprosto důstojný věk na prezidenta republiky. O něj se přesně očekává, že má něco za sebou, že má za sebou nějaký příběh, že něco odpracoval a proto se stal prezidentem republiky. Což je pravda, o těch kontroverzích už jsem jako mluvil. Slovensko má taky novou ministrini kultury, jmenuje se Šimkovičová a média si z ní dělali ze začátku srandivu, že není moc chytrá. Teď ona nějak jako v nějakým pohnutí mysli napsala dopis českému ministru kultury k 28. říjnu, proto je to v rubrice do zvuky víkendu. Akorát je tam asi 50 pravopisných chyb a gratulovala k založení Česko pomlčka slovenského státu. Já věřím, že tato dáma to fakt neví, jo, že to bylo... Československo v jedním, jedním slovem. A že tehdy v roce 1918 dokonce Češi a Slováci formálně nebyli, jo? protože formálně se uznávalo Československý národ, nebo uznával Československý národ, co se potom překonalo naštěstí a tohle vedlo vlastně až k rozpadu Československa, ale napsat Československý stát v roce 1918, to svědčí spíš o tom, že nebyla na hodině dějepisu. Ovšem mezi náma, mezi politikama, takových lidí, který nebyli na hodinách dějepisu je strašně moc, ne na Slovensku i u nás, tak dobrý, my vám to odpouštíme, paní ministrině, protože my takovýhle exoty tady máme taky. A jsme slavný, teda Kazma je slavný. Re Prestižní deník britský Daily Mail, jo, se věnoval akci Kazmy s milionem dolarů, jo. On je to fakt bizár, ale to je takový, já nevím, to je jak když prostě se věnují v tomu, že v Rumunsku někdo chytil největší štíku na světě, nevím. Já na tyhle ty věci moc nejsem jako pišnej. Oni se v obsáhlém článku věnují tomu, že Kazma vyhodil z vrtulníku milion dolarů, na pole. A teď tam jako kombinujou, jestli je lepší být jako běžecky vybavený, a sbírat ty jednodolarovky jednu po druhý. A nebo čekat jako s otevřenou náručí, chápete, jestli spadne chuchvalec. Jo? Kdyby spadnul chuchvalec, tak jich máte jako hodně na najednou. Když spadne, když to budete obíhat, tak jich seberete jednu po druhý. No to je tohleto video. Hele, já, mně se to fakt nelíbí od toho kazmy. Jo. Mně to přijde opravdu jako dementní. Jo? vyhazovat milion dolarů, ať se tam ty lidi servou. Mně to přijde prostě hrozně ponižující. To je jak hodit prostě, já nevím, prostě kost, jo, nebo kus masa, nebo prostě já nevím. Já když jdu okolo bezdomovce třeba, který má, na, tak vždycky něco dám, jo. To je, vždycky to mám. Já, já tomu dokonce říkám, já vždycky v kapse mám jako 50 koruny. Jo? Já sbírám 50 koruny, abych je prostě mohl dát bezdomovcům. To je prostě pravda, takhle to mám nastavený. Když jsem v New Yorku, tak vždycky pečlivě sbírám jednodolarovky. já, já nevím, jestli z nich mají radost jednodolarovky, jo? ale já je prostě dávám jednomu po druhým, než je všechny rozdám. Tam tomu říkám pizzamany, protože jeden ten kousek pici, většinou stojí jeden dolar, jo, teď už je dražší, ale stával jeden dolar, takže jste si mohl koupit uh, kus pici, anebo to dát nějakému člověku, který si koupí tu pici, protože má hlad. A já jsem vždycky preferoval dát to tomu člověku, já nevím, proč se dostal do té nouze, že je bezdomovce, my si to tomu, že sám, ne... já nevím, ale je mi to jedno, mohl si za to koupit tu pici. Mimochodem v tom New Yorku dost často ty bezdomovci prosejí o peníze před těma prodejnama té pici, jo. A ten Kazma se choval takhle debentně, jo protože ty peníze mohl dát někomu, kdo je opravdu potřebuje. Nevím, možná mezi těma lidma, kteří to tam sbírali, byli lidi, kteří to potřebují, ale on je hrozně tímhle ponižoval. Takže za mě palec dolů a ty posněšní komentáře v Mail, ať si kazma trhne nohou, jo, je to trapný. Je do novembr, teda listopad anglicky, a což znamená taky movember. Já vám to vysvětlím. Když teď uvidíte podezřelý množství mužů, který mají rašící knírek, jo, tak to znamená, že vyjadřují solidaritu k nemocem náš, nás mužů. Jo. Rakovina varlat, rakovina prostaty, anebo duševní nemoce různé úzkosti, které provází nás muže, protože jsme zodpovědní živitelé rodin. A trápí nás nejistota budoucnosti našich dětí a žen. Teda měla by. A tahle ta tradice, proč se to jmenuje Movember, je, že anglicky se řekne knírek mustaš, jo, mustaš, a november je ten listopad, takže se vyměnilo n za m a všichni víme, že i muži mají nemoci, které ženy tedy nemají, logicky. A říjen je samozřejmě zase, a to víme, listopad je věnován nevylečitelným nemocem, nebo vážným nemocem mužů a říjen žen. V říjnu jsme upozorňovali na problematiku rakoviny prsu růžovou barvou. Jo. A v listopadu mustaš Movembr. To Stardance. Teď budu mít takový příkrej komentář. Jo. Za A. Přijde mi to nudný a sterilní. Jo. Už to bylo ty moderátorský výkony, jak Kostkový, tak Ebena. Marka Ebena i Terezu Kostkovou mám rád, strašně si jich vážím, ale uh, byl to bez vtipu. Uh, Marek Eben uh, jako byl bez vtipu, to si přiznejme. On se snaží jako i ten suchý humor, ale někdy mu to jde, někdy mu to nejde, jo. Když dělá někdo suchý humor, já nevím, když dělal Ladislav Smoliak takovým tím svým pokerfacem, říkal vtip, tak publikum borácelo smíchy, protože ho okamžitě pochopili. U Marka Ebena to včera vypadalo jako, se snažil udělat vtipek a bylo ticho chvilku, než někomu došlo, že má zatleskat, tak začal tleskat. Marek Eben včera nebyl ve svý kůži. Tereza Kostková, jako neúplně empatická tam v tom zákulisí, ona má nádherný úsměv a když je nejistá, tak tím úsměvem vás, úsměvem vás odzbrojí. Ona je prostě přenádherná žena, což by mohlo stačit. To je pravda. prostě Je, je prostě přenádherná. Jo, já si myslím, že Tereza Kostková je opravdu jako, a každý máme jiný vkus na ženy, ale objektivně řečeno, prostě Tereza Kostková je jedna z nejnádhernějších hereček, který máme, jo, který tady se po divadelních jevištích nebo uh, uh, filmových plátnech jako promenují nebo v televizních obrazovkách. Takže ten nejkrásný úsměv vás ozbrojí. zbrojí. Upřímně řečeno, ale vzadu je to takový, jako no, ona, jako, Oni tam jako přijdou, dostanou nízký, nízký známky a on říká, no to teda blbý, ale ono se to zlepší a tak. Takže nic moc, jo. Ale hlavně, a teď se teda do nich pustím, jo, teď se na to sednu. Ta porota. Genser, Chlopčík, Drexler. E, Genser při vší úctě, hele, oni to hodnotí jako vrcholovou taneční soutěž. A teď budu úplně jako na férovku. Vrcholová taneční soutěž jako sportovních párů nebo prostě tanečníků v různých těch stylech který se připravují v podstatě jako vrcholoví sportovci. Jo. Být prostě dneska tanečníkem na vrcholové úrovni je věkem limitováno. Já dokonce myslím, že seniorská kategorie začíná v 35 letech, si myslím. Nejsem si jistý, jo. ale seniori v tanečnících jsou v 35 letech. Jo. To znamená, logicky řečeno, jestli je budu ty účastníky hodnotit tím nejpřísnějším pohledem, tak tam mám dát věkový limit do 35 let, protože to, co předvádí zejména ten chlopčík, na mě působí, že, že si něco předtím šňupne. Jo. Ne, nevím. Mě, na mě působí, že n není normální. Jo. Každému páru tam řekne, že tam je nedostatek energie a takhle kouká do té obrazovky. To tam musí stříkat ta energie a teď vám to říká, teď to říká úplně každému a říká, že má nedostatek energie a že je pomalej. Jo, já nevím, jestli je zrychlený nějakým prostě uh, halucinogenem, nebo uh, co to má znamenat, nebo opravdu hodnotí jenom profesionální tanečníky, ale říkat uh, paní Chýlkový, jo, uh, který je přes 60 roku, nebo panu uh, Prachařovi, že, že nejsou dostatečně zrychlený, jo, že mají tam do toho dát víc energie. Teď uh, myslím, že tam Jive nebo co tancovala Kubelková, která opravdu tam odevzdala všechen fyzický fond, který měla k dispozici. Bylo vidět, jak je udíchaná. prostě jak ta minuta a půl, kdy ten tanec jako trvá, jí dala zabrat. A tady poznámka. Jo, já jsem dříve boxoval. V amatérském boxu byly kola na dvě minuty. V profesionálním boxu na tři minuty. Přestávka mezi koli je jedna minuta. Ten, kdo to neskusil, jo, v takovém tempu tančit, jako předvedla třeba... Iva Kubelková, jo, tak nemá ponětí, jak dlouhá je 1,5 minuta. Jo. Když dáte prostě maximální výkon a veškerý úsilí do 1,5 minuty, nikdo si nedovede představit, jak, jak dlouho trvá každá vteřina. Jo. A teď oni tam do ní, on tam do ní najede že má málo energie. To říkal úplně každému, to říkali Ivaně Chýlkový. Já jsem už u toho rost, se přiznám. Jo. Říkám, to snad není pravda. Tak jestli hodnotí soutěž, ve vrcholovou soutěž ve sportovním tanci nebo latinskoamerických tancích, tak prosím, ale to jsou na špatné adrese. Jo. Genser, který tomu tanci evidentně jako celkem rozumí a snaží se do toho dávat takový jako vtípky, jo. Tak, tak působí jako opravdu trapně. Jo. V kontextu toho, jak tvrdý je ten chlopčík s tou svou věčnou energií, ona si tam jako, já nevím, on tam bude jako trošku, trošku tak to působí tak jako trapně. Jen se to snaží nějak jako balancovat, ale mě to k těm soutěžícím eh, eh, jako nesedí, jo? k věku postavení, k tomu, že to trénuju pár měsíců, mě to nesedí. A ta Tatiana Drexler je prostě evidentně subisivní a nechá se s nima jako trochu vláčet. Uh, a tak trošičku mi tam chybělo toto a ono a, a, a nevím, jo. Tak vítězkou je samozřejmě uh, uh, Eva Adamčiková, no protože je vrcholová sportovkyně. Má neomezený fyzický fond, je strašně rychlá, jo. Víte, to je olimpijská vítězka. Jo. Uh, jako, jestli jste někdy jeli na lyžích nebo na snowboardu, uh, jako opravdu rychle. Jo. Já jezdím na obou, jak na, na lyžích, tak na snowboardu. Uh, a když jdete rychle, tak každá chybička je strašlivý držkopád. Každá chybička, musíte reagovat strašně rychle. A ona je prostě neomezený fyzický fond. Prostě výdrž. Minuta a půl pro EVO Adamčikou není vůbec nic, aby v tom tempu uh, to zvládla čtyři minuty, pět minut, jo, mimořádný instinkty, perfektní držení těla, prostě proto, že z toho sportu ovládat svoje tělo umí a zcela evidentně má taneční průpravu, tak jestli Eva Adamčíková, jakože ji v obdivu, i když ji neznám, je prototypem na vítězku, jo, tak je to blbě, jo, tak je to blbě, protože ty ostatní, co se týká fyzického fondu, a reakcí a prostě výdrže, se jí nemůžou konkurovat, to je nespravedlivý. Pak tam nemají zvát Davida Prachaře, 64 letýho, 60 Chýlkovou. A pravděpodobně podle tohohle pravidla jejich, který tam nastavili ty poroci a lidi to poslouchají, jo, Teď vypadne Kubelková, protože je třetí nejstarší. Jo. A tady teda výzva. Jo, prosím vás, jestli to chcete věc takhle, tak to omezte opravdu 35 lety. Jo. Stanovte tam nějaký fyzický testy, jo. třeba uběhnout 5 km za 20 minut, nebo udělat 100 kliků, že jo. nebo 200 žabáků a podobně, abyste si byli jistí, teda ten chlopčík a Genserita Drexler, že uh, uh, budou dostatečně rychlí a budou do toho dávat energii. Jo. Tak já už na to asi příště dívat nebudu. Je tam jedna výjimka, kterou teď vám dám tip. Jo. Ne, ne, fakt, já už se na to asi příště dívat nebudu, protože poslouchat chlopčíka, že je tam málo energie, už mi nějak stačilo po těch dvou dílech, jo. Už se stačilo. <laughs> jako nepotřebuju. Je tam ale jedna výjimka, kdy ty diváci se na, pravděpodobně na tu porotu vyprdnou a to je Josef Maršálek, jo. Protože Josef Maršálek, já jako jasně, je z těch tanečníků tam nejhorší. Nemá na to fyzický fond, to jako vidět, tak když Ivaně Chýlkový uh, a Ivě Kubelkový vyčítají jako poradci, že nemají fyzické fond, že do toho nedávají dost energie, jak ten chlopčík se tam klepe celý, já nevím, jestli na koksu nebo na čem, tak se tam jako celý klepe, že tam není dost energie, tak uh, Josefu Maršálkovi to diváci a divačky odpustějí. Má fantastický příběh. Uh, je to sympatický chlap, jo. jako fakt. Uh, hezky o něm jako mluví v televizi, dělal peče celá země, teď má další pořad. Sta tisíce ženských ho milujou za to, jak peče a rádi se na něj koukají a tak. A oni ho padnout nenechají. Takže to je můj tip, možná až jako do finále, no. První dva. Uh, vypadnuvší z toho byli pan Prachas a Ivana Chilková, což byli nejstarší účastníci té soutěže a ta uh, porota je opravdu ponižovala. Jo. Uh, upřímně já jsem to tady kritizoval, protože uh, jako, jako Davidu Prachařovi říkat, že se neumí pohybovat po jevišti, má málo energie a takovýhle vyřeči, když pochází z hereckého rodu, který postaletí staletí je tvůrcem dramatického umění v České republice. Je mu 64 roku a oni mu vynadali, že má málo energie a že není dostatečně rychlej a že se jim na tom parketu zdá pomalej. To samý v podstatě říkali Ivaně Chýlkové, která vypadla minulý týden a. Já to udělám úplně stejně jako minulý týden. Minulý týden jsem hovořil o Davidu Prachařovi s velkým respektem k celému klanu Prachařů a Kalistů. A Želenských, to je prostě nej, asi jedna z nejslavnějších hereckých, nebo nejslavnějšího hereckého klanu, jo? nebo lépe řečeno divadelního klanu, který sahá až do poloviny 19. století. To jsou prachařovi dneska. A dneska Ivana Chýlková, ta vypadla minulý týden, tak si o ní pojďme něco říct. Ona se narodila ve Frýdku místku, je jedna z těch, já tomu říkám ostravské věže, jo? takový ty mimořádně talentovaní umělci z Ostravy, tedy z Frýtku místku, to je kousek od Ostravy, já nevím, Věra Špinarová, Marie Rotorová, Hana Zagorová, Aha, můžeme pokračovat, to byly ty nejslavnější a... Ivana Jánská, tak byla za svobodna, je jedna z nejslavnějších českých hereček. Ona nastoupila na konzervatoř v Ostravě. Od malička věděla, že chce být herečkou. To je zvláštní. Někdy ty herecké osudy jsou takové, že přes různá klopítnutí se stanou herci. A naprý o tom měla jasno od základní školy, od malička. Dokonce jsem někde četl, že na základní škole jí učitelka poslala k psychologovi, ať jako zjistí, jestli je to normální, že takhle malá dívenka chce být prostě herečkou, slavnou herečkou, ale ono se to tak stalo. Ostrava ji začala být malá a přihlásila se do Prahy, odstěhovala se do Prahy na divadelní akademii muzických umění. Ona o sobě tehdy mluvila, ne, ne, vždycky byla je nádherná žena, ona má vysokou postavu, štíhlou, krásný obličej, nádherné vlasy, ale ona říkala tehdy v pubertě, že bojovala se svým tělem, že někdy jsem četl, že říkala, no tak mě někdy říkali, uhni chlapče, jo. E, samozřejmě jako káčátko z toho vyrostla a stala se jednou z nejpůvabnějších českých hereček a taky celebrit. Po absolvování damu nastoupila do svého prvního angažmá v Ústí nad Labem do činoherního klubu, což už tehdy byla jako prestižní scéna. Upřímně, třeba opera v Ústí nad Labem a činohra v Ústí nad Labem má prostě vynikající zvuk. To byla taková vstupenka to, to je dobrý začátek po Damu, jako v Ústí v Činoherním klubu. Pak se vrátila do Prahy, dostala angažmá v divadle na Zábradlí a poté v Pražském Činoherním klubu. Takže se vrátila od činoherního klubu, akorát Pražského a ne Ústeckého. Co se týká její filmových začátků, ona je, ještě k tomu, ona je jako vynikající divadelní herečka a naprosto geniální a nepřehlednutelná filmová herečka. No to není vždycky takhle, jo. Je spousta divadelních herců, kteří prostě v tom filmu na tom stříbrném plátě nemají to charisma, prostě ne, nezaujmou. Samozřejmě by chtěli, protože hereckou profesi umí, ale prostě to na toho diváka nefunguje. U Ivany Chilkové to funguje v každém případě. Jejím hereckým debitem byl slavný film Věry Chytilové Faunovo velmi pozdní odpoledne. To byly strasti. <laughs> padesátníka, který byl stvárněn Leošem Suchařípou, který si užívá pražského života a přízně slečen a dámy. Mě jako vyděsilo trochu, já ten film miluju, já miluju Věru Chytilovou a tu její roztřesenou kameru a ty divoké záběry zleva doprava a ona byla jednou z těch slečen, které podlehly kouzlu Leoše Suchařípy, a As, asi u toho filmu nastal zlom v roce 1989, kdy ji obsadila do slavného filmu tehdy mladá režisérka Irena Pavlásková. Ten film se jmenoval Čas sluhů. O, a ona tam hrála studentku medicíny a definitivně prorazila. To jí prostě proslavilo. Tehdy jí bylo něco přes 25 let a stala se jednou jako z celebrit, hereckých celebrit, a tam vydržela do dneška. Já vím, já bych tady mohl vyprávět o Ivaně Chilkové dlouho, protože jsem o ní hodně četl a mám ji hrozně rád. Jo? A tady bych chtěl ještě zmínit jeden film, už to nechám. Uh, objevil se Milan Steindler. A Milan Steindler ji obsadil uh, do role uh, dcery, takové poblázněné uh, dcery uh, ve filmu Díky za každé nové ráno. A tahle ta její role, kdy ona jako. Opravdu jako fantastickým způsobem stvárnila tu dospívající dívku nebo dospělou dívku, která vlastně neví, co se svým životem a, a, a jak se chovat k mužům, a jak se chovat k rodině, a jak se chovat a, k tomu nebo onomu. A takovou tu trapnost situace nebo nejistotu dává najevo takovým tím chýlkovským způsobem, kdy toho jejího pohledu se tak trochu leknete nebo spozorníte, protože prostě neví ta směs té vlídnosti, plachosti, drzosti, mírné arogance. To je prostě Ivana Chýlková. Znáte tu hlášku z toho? Jsem trapná, jsem trapná, jsem trapná. No to Ivana Chilková nebyla, ale ta role jí sedla. A filmy a divadlo Ivany Chilkové už necháme. A co se týká soukromého života, Ivany Chilkové, tam žádné skandály nejsou, respektive takhle, ona se stala součástí nejslavnější výměny partnerů v, Čech, v Čechách, jo. Teď máme ten pořad výměna manželek na nově, tak ona udělala takovou výměnu partnerů, ona v tom moc nejela, protože tehdy chodila s Karlem Rodenem a zamiloval se do ní Jan Kraus, velmi vášnivě, který byl ženatý s Janou Krauzovou a nadbíhalý, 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 snažil se jí dvořit, ale ona ho nebrala příliš vážně, přece jenom je o dost nižší a prostě chodila tehdy s Karlem Rodenem, ale nakonec se stalo to, co nikdo nečekal. Ivana Chilková dala přednost Janu Krauzovi, ten se skutečně rozvedl se svojí ženou Janou a ta zase začala vztah s Karlem Rodenem. E, takže taková prostě, takové prostě prohození. E, je to v pořádku, protože oba dva ty páry jsou spolu dodnes, do jo. Ona, Ivana Chilková tvoří pár s Janem Krausem dodnes a jsou šťastní. Jsou prostě jakýkoliv skandálů, nevěr a podobných věcí. Určitě, pokud by Jan Kraus byl nevěrný své ženě a Ivana byla nevěrná svému muži, tak by to bulvár někde vypátral, ale to se prostě nestalo. Někdy v roce 1998 dostala špatnou zprávu, že nikdy nebude mít moc děti. Ještě než se stačila s tou zprávou vyrovnat, tak otěhotněla a s Janem Krausem se jim narodil syn Jáchym. Tak, to je jako happy end. Ještě je tam jedna věc. Jo. Někdy v roce 2004 došel Janu Krauzovi dopis, který, který mu napsal člověk, který říkal, že je jeho syn. A upřímně, když Ivana viděla fotku toho mladíka, No, tak nebylo potřeba dělat testy otcovství, protože vypadá stejně jako otec. A celá ta věc se stala tak, že Jan Kraus byl velký kamarád s Romanem z Kamene. Ještě před manželstvím s Ivanou. Jo, takže to mohl si dělat, co chtěl. A oni měli spolu na půl chalupu. A na té chalupě se pořádali večírky. Nic jiného se tam v podstatě nedělalo, než o víkendech se tam pořádali divoké večírky plné alkoholu a zcela evidentně sexu. No a z jednoho z těchto vztahů, já nevím, jestli na jednu noc nebo na jeden měsíc vznikl syn, kterého Ivana přijala, stal se součástí rodiny a ona se prokázala jako, nebo ukázala jako velkorysa, elegantní a krásná dáma, kterou je pořád.